Letecká záchranná služba Olomouckého kraje, kterou provozuje společnost ATE, provedla během prvního měsíce nového roku první letecký transport Miminka z novorozenecké jednotky intenzivní péče Fakultní nemocnice Olomouc na jednotku dětské chirurgie do pražské fakultní nemocnice Motol. Díky speciálnímu držáku na palubě vrtulníku může záchranná služba transportovat děťátka v inkubátoru společně s neonatologickým týmem. Jeho přeprava na vyšší pracoviště k nutnému akutnímu ošetření je tak podstatně rychlejší.